Ahoj, čau Gobelo. Rozhodl jsem se, že natočím tohle video, nebo spíš ve kterém se dozvíte, co jsem dneska provedl v práci. V té skurvené práci, které dělám teďka na káblech, jsem rozjebal dveře. Elektrické dveře jsem rozjebal. Kámo. Úplně jsem je rozjebal. Úplně jsem rozjebal elektrické dveře. Vystřelilo tam lanko jak piča. Ale potom jsem se šel naprášit. A víte, co mě řekli? Jsi piča, vole, budeš platit 10 000. Ne, to si dělám prdel, to fakt ne. No, že zavolaj servisáka, ale servisák hodinu jede autem, pičo, kde je, vole? Potřebuji otevřít dveře, pičo. Schválně vám to jdu ukázat. Normálně jsem je zabil, ty dveře. Skurvenej buben se mě tam zasekl. Rozumíš? Piča, tady to lanko vystřelilo. Piča. Tady se to dojebalo. Rozumíš? Pičovina. A tam nahoře, vole. Tam nahoře. To vyšprajclo s tama. Se to pojebalo. Úplně. Se to pojebalo jak můj kokot. Takže mrdám na to, jdu si sednout, čekám, pičo, nemám co dělat, jebem na to. Čau.